Abych vás pozdravil jménem mužského sboru z Damboříc. Sbor vznikl v roku 2006. Papi, co jsme zvládli za ty roky? Natočili jsme dvě CDčka, fungujeme pravidelně na soutěžním festivalu folklorní v Dambořicích a scházíme se každý v pátek na zkouškách a po zkoušce se jde do hospody. První dvě písničky, které jsme vám zaspívali, byla Táhla z Dambořic a Verbuňk. A aby jsme ukázali, že nespíváme jenom ty naše naftařské, protože v Dambořicom se říká Jihomoravský Kuvajt, tak vám zaspíváme jednu, to byl Tonda Vrba Radost, jednu z Horňácka. To jsme rádi. Je to takové naše vyznání trošku. Zapeďa zemílo, má